Tak asi na vás bude stát to Final Four, protože golmani jsou jeden ze základů futsalu. Tak jak to bude z vaší pozice? Protože samozřejmě máte něco za sebou, nějakou základní část a ty už máš za sebou i minulý rok Final Four, tak jak to s tebou, jak to s váma bude? Těžko říct, o tom rozhoduje trenér. Nic bych nedodal k tomu jinému, to nestojí na nás, takže my se můžeme jenom snažit předvést ty nejlepší výkony. A... Máte mezi sebou nějakou rivalitu jako golmani? No, tak jako konkurence tam je určitě, ale čistá, jako mezi náma panuje nějaký přátelský vztah, takže srandičky všechno. No, nic bych tomu jako nedodával. Hele, teďka Final Four máte možnost, že bojovat zase o zlato. Minulý rok to cinklo stříbrně, cinkne to teďka zlatě. No tak samozřejmě kvalita našeho týmu je a myslím si, že na to máme. Asi tak. Zeptám se tebe, protože je to o tom, že minulý rok už jsi byl na Final Four, bylo to slušný, hrálo se docela dobře i s tím Hellasem. Jak si myslíš, že to bude teďka? Je ten kádr lepší než v minulém roce? Tak určitě má své kvality a teďka záleží na tom zápase, si vyhrajem, tak když budeme posouvat z toho prvního, tak určitě asi proti tomu Hradci se bude hrát líp než proti tomu Hellasu. A kdyby jsme při nejlepším postoupili to finále, tak to už jenom Hellas, no. Kluci hrajou 3 roky už spolu, takže to bude hodně těžký. Chytáte v rukavicích nebo bez rukavic? Bez rukavic. Bez rukavic jednoznačně. A důvod? Líp, prostě já cítím se líp, když ten balon držím v ruce a cítím ho. Teďka jsem začal chytat i bez tejpů, takže jako jenom naholo. No a kratši, abych to prostě, já to musím cítit a je to líp, líp se to chytá, líp se to drží. Super, já vám moc děkuju a hodně štěstí.